Ahoj, lidé dobří. Pokračujeme ve čtení. Bůh povolává Abrama. Muž jménem Abram žil už mnoho let. Měl ženu jménem Sáraj a Bůh jim ve všem žehnal. Jen jedno je trápilo. Marně toužili po dětech. Léta ubíhala a oni zůstávali stále sami. Jednoho dne zavolal Bůh Abrama a pověděl mu: odejdi ze své země a z domu svého otce do země, kterou ti ukážu. Učiním z tebe velký národ, požehnám tě a proslavím tvé jméno. Abram se vydal na cestu, jak mu Bůh přikázal, protože mu věřil. Vzal s sebou ženu Sáraj a svého synovce Lota, celý svůj majetek i služebnictvo a všechno, co do té doby získal. Nevěděli, kam je Bůh dovede. Abram však Bohu důvěřoval a ve všem ho poslechl. Boží zaslíbení. Bůh vedl Abrama a všechny, kteří šli s ním, do země Kanán. Tam se mu zjevil a řekl: tuto zemi dávám tvému potomstvu. Na místě, kde se mu Bůh zjevil, postavil Abram oltář. Čekala ho však ještě dlouhá cesta, než našel domov, aby se v té zemi usadil. Léta ubíhala, ale Abram a Sáraj stále neměli děti. Abram si celou tu dobu nepřestal připomínat Boží slib. Celou zemi, kterou vidíš, dám tobě a tvému potomstvu až na věky. A učiním, že tvého potomstva bude jako prachu na zemi. Později dal Bůh Abramovi a Sáraj nová jména. Abram dostal jméno Abraham, což znamená otec mnohých národů, a Sáraj dostala jméno Sára, kněžna, neboť měla být matkou vyvoleného národa a mnoha králů. Cesta do Sodomy. Po nějaké době navštívili Abraháma tři muži. Byli to poslové, s nimiž k němu přišel sám Bůh. Jakmile je Abraham spatřil, běžel jim vstříc a hluboce se jim poklonil. Vyzval vzácné pocestné, aby si poblíž jeho stanu odpočinuli ve stínu stromu a bohatě je pohostil pečeným teletem a chlebem. V jednom z nich poznal samotného Boha. Poslové mu zvěstovali, že se do roka narodí Sáře syn. Potom se muži zvedli a zamířili k městu jménem Sodoma. Abraham je doprovodil až na kopec, odkud bylo vidět město. Tam řekl Bůh Abrahamovi: křik ze Sodomy a Gomory je tak silný a jejich hřích je tak těžký. Sám se přesvědčím, jestli je to pravda. Je-li jejich špatná pověst skutečná, zničím ta města. Abraham se Boha zeptal: co když je tam 50 lidí dobrých? Zahubíš je společně s těmi zlými? Bůh mu odpověděl: odpustím celému městu, najdu-li v něm 50 spravedlivých.
Abraham však věděl, že bude těžké najít ve městě tolik spravedlivých. Prosil Boha znovu a znovu. Co když tam bude jen 40, jen 30, 20, 10 spravedlivých lidí? Ušetříš kvůli nim, Bože, město? A Bůh pokaždé odpověděl ano. Když Bůh skončil rozhovor s Abrahamem, odešel a také Abraham se vrátil ke svému stanu. Záchrana Lota. V celé Sodomě se však nenašlo ani 10 spravedlivých. Město bylo proto odsouzeno k zániku. Jen Lot se svou ženou, dcerami a zeti našel u Boha milost. Když přišli do Sodomy muži, kteří navštívili Abrahama, pozval je Lot do svého domu. Nabídl jim, aby si u něho po cestě odpočinuli a posilnili se. Po večeři se však před jeho domem shromáždili muži ze Sodomy a žádali, aby jim hosty vydal. Marně je Lot prosil a přemlouval. V tísni byl dokonce ochotný vydat jim raději své dvě dcery, jen aby své hosty uchránil. Začali dorážet na dveře a tehdy Abrahamovi hosté napřáhli ruce proti zloduchům venku. Ti oslepli a potom už nemohli najít vchod do domu. Muži potom oznámili Lotovi, vezmi svou rodinu, ženu, dcery, zetě a všechny, kteří v tomto domě patří k tobě, a vyveď je z tohoto města, protože Bůh nás poslal, abychom ho zničili. Spěchejte do hor a neohlížejte se, ani se nikde nezastavujte, abyste nezahynuli pro nepravost druhých. Když se rozednilo, anděle na Lota naléhali, aby utíkal z města pryč. Lot poslechl a běžel i se svou rodinou co nejdále od Sodomy do hor, jen jeho žena neposlechla rady, při útěku se ohlédla a proměnila se v solný sloup. Bůh pamatoval na Abrahama, když zničil města Sodomu a Gomoru, protože Lota, jediného spravedlivého, vyvedl ze záhuby. Pro dnešek skončíme a zítra si budeme číst Narození Izáka. Ahoj!